grid? Ne. Nevím, vole, co chceš. Jsem. Já se poděl, ježiši. Kvůli, skončilo docela dost lidí, nebudu kecat. Jo, však oni půjdou, vole. Tady vedle mě letí nějaký fishanda. Piče, taky má dobrý landing. Tak, ty hangáry jsou naše, jo? Kusím se. Tak. Tak co, kluci, kde pak letíte? Tady vidím jednom jednoho. Druhý je vpravo dole. On je taky na hangár, tady byl. Kdo na ten můj, ten zmrt? Jednoho mám. Druhý je u mě, jo? U tebe? Okay. Jo. Šel dozadu. Jde nahoru. Je v baráku. Je na střeše. Nekecej. Je tak? Tam se ty. Jo, jsme hráli 7-16, mám oba. Já jsem jistý nenašel. Nešlo nic, no, pešák. To jde tam před tebou, ne? Mhm. V tom sektoru. Jo, vidím ho. On je mrtvola na oranžový. Schoval se tady do toho baráčku. Možná ještě poje lutit, třeba si ještě na něco vzpomene. Čekám ještě. Nebo kdyby šel druhej lutit. Jo, už tam je, to je debil. To jsou oba dva debilové, aha. Za barákem. Najíždí nás, jo. Zastavilo. Za ridgem hned. Za mnou jakoby, tady je ridge přímo před náma. Zmrt. Krej se. Už se kryl. On se schoval na hajzlu. Jsou docela dobří, viď? No, nejsou úplně křivý. Všechno hlavy, vole. Jo. A taky jsem mu nasypal, neboj. Au. Obíhám to. Jo. Co furt na stejný? Jo. Jeden z toho hrozně nahytáno a obíhá mi jeden, jo? Z SEčka chce někde jít. Oni to oba dva obíhají jako. Prozvláštně. Já vám boosty healy, jo? Jo, v pohodě. Oni čekají na nok. Já se zadám pozici novou. Běží dozadu jeden. Jeden to běžel úplně dozadu někam. No, mají karku, kurvy. Běžel někam tady nahoru, jo, ten druhý. Ne, tamhle. Pičo, co dostal? Jo, vidím ho, za tím šutrem. Vydrž. Ty pičo, bacha. Jo, vidím. Už to pošlo jeden. Jeden už to pošlo do baráku. Tok. Tady ten u mě. Tam ten dostal hita, za tím šutrem. Dobrý. Vydám vám hýli, vydrž. Já taky.
Pa, kluci. Jo, jeden už je tady, mu pro, na okno. Vidíš ho? Jo, a utekl ještě. Běhal dolů. Druhý je vedle, vpravo. Běží k nám. Můžem? Jo, jdem po něm. Jo. Nice. Dostali hrozně. Auto. Auto? Vypli motor, najíždí nás. Jo, vpravo, vpravo. Už projeli vpravo. Ho, oni projeli pryč. Jeli pryč, jeli pryč až. Ten druhý. Za náma. Já nevím, jestli nevezmu tady tu chajdu, vole. On je v té chajdě, podle mě už. Si nemyslím. Jo, stopro. Jo, tam jsou ještě vzadu. Jo, to jsou dole v zóně ještě. Bacha, ty dostaneš záda od toho auta, co jelo. Střílí ho. Nice. Zabil jsem ty, co byly u té chajdy, tady. Aha, okej. Tam se dole hrozně řešej, vole. Jdou ty vody. My musíme jakoby na dně, no. O, u mě typci dva. Ta close. Tak, jeden. Schovej se. Já mám granáty, peru tam granátu 7. No tam jedou ty zprava, kámo. Kde jsou, za tím ližem? Já mám flash a mám tady granát asi. Běžel doleva, je u stromu, je jediný strom, co tady je. Je u toho stromu, tady. OK. A že tam nejde? On taky jde. Ty vyměnili. Nice. A musíme, jo, teď mi střílili ty dozad, jo, mu pro. Ty jak přijeli tím autem. Já jdu pro sedmičky, jo, on už byl tady u něj. Nevím, kde je ten druhý teda. Jo, vidím ho. Běží tak. Taky za ně. Já dostávám ze spoda, do piči. Máš smoku? Jo. Ke stromu běž. Jo, podazím se k ním. Jsem za stromem. Máš ještě smoka? Ne. Ještě mi potřebujeme takže to nějak jako se běhnout níž, jo? Ne, nahoru pojď. Jo, nahoru, jako k silnici, to vidím. Na kopce. Ale tam zase zleva, jo, byly hodně borci, tak bacha. Je mi jedno, jak chci nahoru. Píče mi skončil ten smouk, tohle. Jo, dobrý, jsem nahřad. Ale letěl po mě Nate, ty vole, oni už musí být blíž, kámo. Tamhle běží u budky jeden. A druhý je za silnici ještě. Mrtvý oba a budce. Budce dostala dva hity. Budka mrtvá, Dostal hlavu ten před náma, jo? Na oranžový, oranžová. Jo, letím tam nejde. Nevím, kde je druhej. Jo, to je poslední. Jo. Jdu za tebou. On musí do zóny, v klidu. To pojďme hlídat takhle, no. Bude nás nepodběh, já hlídám pravou, jo? Ať nás tady nepodběhne. Podle mě pojde nahoru. Ale nevím to jistě. Je tady dole, jsem na play. Do píči. Je dole přímo 120. Pohoda.
No zóna, že jako on bude mít zónu dřív. Ticho, ticho. Nice. Dobře ty, kurva. Já tě zvednu ještě. Jsi zlatý. Nazdar Kalufa. Skvadíček dáme, můžeme dát, no. Až Ragni usne, to bude brzo. 10 kilů. Já mám 7 jenom, ale. 17 kilů, to je v pohodě.